V románu Stříbrný vítr zachytil Fráňa Šrámek nedostižným způsobem psychologii dospívání mladého chlapce koncem 19. století. V malém jihočeském městě mezi kamarády ze školy a v úzkoprsé společnosti dospělých prožívá Septimán Jan Radkin z matky prvních citových záchvěvů a střetává se s nepochopením i zlou vůlí okolního světa, který je tolik odlišný od jeho představ a přání. Citlivý chlapec se bouří proti krutosti a omezenosti dospělých a dává se unášet bohatstvím svých citových zážitků. Jejichž dominantou jsou porivy stříbrného větru, zpívajícího píseň mládí a lásky. A žádná z disonancí života nemůže hlas stříbrného větru přehlušit. Neumlčí ji ani událost nejsmutnější, dobrovolná smrt strýce Jiřího a rozchod s milovanou Aničkou. Stříbrný vítr zní dál a je poslem nového, svobodnějšího života Jana Radkina. Film Stříbrný vítr byl druhým setkáním režiséra a scénáristy Václava Kršky s dílem jeho velkého literárního vzoru. Prvním byl Měsíc nad řekou. A představuje jeden z vrcholů jeho filmové tvorby. Václav Krška dokázal svébytnou filmovou řečí převést na plátno křehkou liriku do zpívání mladého člověka, jemný psychologický postřeh a náladovou sugestci románové předlohy. S mimořádným citem pro předlohu tlumočit vztahy i stavy dnešnímu čtenáři či divákovi už poměrně vzdálené. K atmosféře filmového příběhu přispěly i procítěné výkony nesmírně citlivě vedených herců, z nich zaujala hlavně mladší generace, reprezentovaná lirickým Edvardem Cupákem v roli Jana Radkina a Janou Rybářovou, neboli Aničkou Karasovou, ale i Josefem Vinklářem, Oldřichem Slavíkem, Jaroslavem Wagnerem a dalšími, stělesňujícími Radkinovi spolužáky a přátele. Vyzrálé herectví zaznívá i z projevu Jiřiny Šejbalové, Marie Brožové, Františka Šlégra, Radovana Lukavského, Vladimíra Ráže a řady dalších našich předních herců. Lirický charakter má i hudba Jiřího Srnky, stálého spolupracovníka Václava Kršky. Stejně jako kamera Ferdinanda Pečenky, evokující v nostalgicky laděných záběrech mizející půvab města Písku.